nepřátel zamířit svalbu. Připravit se, sejmout. Hele, ti to na chodbu, jo? Připravit, sejmout. Teď nepřátel není blokován. Celé pole zahájit. Tady máš. No, ty máš ten jazyk, prosím tě, snad až dolů do té skleničky, jo. Viděl jsi to? Ten Matěj vidí se tu skleničku až dolů. Krteček, kde je? Já nevím, kde je krteček. Krteček byl vykouřen. Ve sklení. Ach, píše papa. Dneska přestala v planetě. Co říkáš? Hele, to takhle roztrhni a kousej to, není to takhle výsledek, jo? Protože to tam má takhle roztrhej. Není to rukama, kousej to, protože se to dělá, co ty sníte. Normálně si to vem a kousej. Tak. Hele, bašti ty. No. Namířit nepřátelé, odprásknout. Hmm.